Ahoj termaři. Tímhle videem začínáme velké téma vody a vodní páry, která se matematicky velmi špatně popisuje a informace o jejich vlastnostech získáváme z měření. Podíváme se na to, jakých stavů může vodní pára dosáhnout a jak hledat informace o jejich vlastnostech z TS a HS diagramu. Jdeme na to. Tímhletím videem se na dlouhou dobu rozloučíme s konceptem ideálních plynů, se kterými jsme počítali doteď. Protože se začneme věnovat vodě a vodní páře, není úplně od věci si vzpomenout na to, jak ty ideální plyny pracovaly, nebo na jakých principech fungovaly. Ten hlavní princip, na kterém ideální plyny stály, byla stavová rovnice. To znamená, že mám známé třeba dvě veličiny, tlak a objem, a jsem schopný si dopočítat teplotu. Potom jsme taky počítali s tím, že vlastnosti ideálního plynu se nemění s tím, jak měníme jeho stavy. To znamená, že třeba měrná teplná kapacita zůstala stejným číslem, ať už jsem ten plyn ochlazoval nebo ohříval libovolně. Potom tady byly energetické veličiny, tedy entalpie a vnitřní energie. Jejich změna se dala vypočítat podle měrných tepelných kapacit. Toto platilo pouze u ideálních plynů, v čisté teorii. Pokud bych vzal 10 kubíků metanu nebo spalin nějakého vzduchu třeba, a měnil bych jeho stavy, zahříval ho nebo bych ho natlakoval, tak zjistím, že tady tato rovnice a všechny ty další předpoklady už v realitě nefungují tak dobře. A čím více bych třeba natlakovával nebo ohříval, tak ten rozdíl mezi realitou a tímhletím matematickým popisem by byl markantnější. Takže proto musíme při vypočtech nějakých skutečných zařízení pracovat trochu přesněji. Jsou dva způsoby, jak toho můžeme dosáhnout. První jsou rovnice reálných plynů. Například van der Valsovi. Je to trochu jiný matematický přístup, složitější. Když to zjednoduším, jsou to prostě trošku komplikovanější rovnice než ty, které máme zde, které se mi snaží popsat přesněji chování toho plynu. Těmito rovnicemi se moc zabývat nebudeme. Druhý přístup je měření. Já můžu vzít ten plyn, dejme tomu do nějaké vzduchotěsné bedny, nebo spíš tlakové nádoby, abych byl přesný. A já můžu naměřit, jak se ten plyn chová. Vím, že ta bedna má, ta, ta tlaková nádoba má určitý objem, já tam do ní vtlačím nějaké množství plynu a můžu si změřit teplotu a tlak. Tím pádem Vím, že určitému měrnému objemu a tlaku odpovídá určitá teplota. Jo, ty tři veličiny jsou jediné stavové veličiny, které plyn má. Takže já se takhle můžu proměřit tím, že třeba tady ten plyn budu ohřívat, tím pádem měnit tlak a, a zjistím, že pro jiný tlak a měrný objem tomu plynu přísluší nějaká jiná teplota. Tohleto měření, pokud udělám dostatečně, Hustě na mnoha různých situacích mi nahradí stavovou rovnici. Takže já už nebudu spolehat na vypočet, ale podívám se do nějakých tabulek nebo grafů. To platí nejenom pro stavové veličiny, ale i pro energetické veličiny. S energetickými veličinami, jako je entalpie nebo vnitřní energie, taky se mi může hodit třeba entropie. Já se to má tak, že oni nemají. Globálně nějakou svoji nulu. Vždycky jsme počítali jenom změnu té energetické veličiny. Pro účely vody a vodní páry se ale stanoví, co jsem se díval do tabulek, že pro 610 Pascal a 0,01 stupňů Celzia, že vnitřní energie bude nula a entropie bude nula. No a já potom podobným proměřováním z prvních termodynamických zákonů. Takže těchto těch rovnic můžu jednotlivým stavům přiřadit i tu energetickou veličinu. Mohl bych třeba jednomu kilu páry, které mám uzavřené v tomto objemu, dodat třeba 100 kJ tepla. No a protože je to uzavřené v konstantním objemu, tak by se nekonala žádná objemová práce. No a vím, že jsem tedy 100 kJ dal do vnitřní energie. No a potom bych si změřil, jaká teplota a jaký tlak je v tomhletom stavu. No a těmhletěm stavovým veličinám potom přidám vnitřní energii 100 kJ. Vím, že teďka to zní trochu zvláštně, ale v následujících videích si ukážeme různé způsoby, jak získávat informace o stavech té vody. Takovéto způsoby, jak získávat data o páře, jsou víceméně tři. Tím prvním jsou tabulky. To znamená natvrdo Excel a spousta informací o stavech té vody při různých tlacích a teplotách. Druhý způsob je nějaký program. Já třeba mám nejradši Xteam, do kterého zadáte dva parametry, třeba tlak 2 MPa a teplota 500 stupňů. A ten počítač vám řekne všechny ostatní veličiny pády při těchto těch stavech. Takže tyto programy jsou trochu upgradeované tabulky, ale pracuje se s nima mnohem, mnohem líp. Třetí varianta, kterou si teďka ukážeme, protože na ní si vysvětlíme i chování páry a vody vůbec, jsou diagramy. Diagramy jsou grafickým znázorněním těch tabulek. A diagram, se kterým budeme pracovat velmi často, je takovýto TS diagram. Je tu strašná spousta čar a na první pohled je to naprosto bez jakékoliv logiky a systému. Takže zkusme si teďka trochu systému zavést. Máme tady dvě osy. Teplotu ve stupních Celzia a tady máme entropii. Chápu, že entropie je dost těžko představitelná veličina, ale upřímně, tahle osa v tomto grafu hraje až tu poslední roli. Nejdůležitější je spíš to, co se děje uvnitř toho grafu. Uvnitř tohoto grafu máme tlustou modrou čáru. Ta modrá čára nalevo od vrcholu tohohle kopce, tak tomu se říká sitá voda. Sitá voda to je voda na úrovni vření. Takže a když se podívám na 100 stupňů, tak tohle to je klasická 100 stupňová vařící voda v konvici. Potom ta druhá část té tlusté modré křivky, to znamená zde, tak tomu zase říkáme sitá pára. To znamená, že to je voda, která už se komplet vypařila a není v ní žádná kapalná část. Takže uh, opět, tady máme 100 stupňů, a když dojdeme sem, tak tady bychom si mohli najít veškeré informace o komplet 100 stupňové vypářené vodě, tedy 100 stupňové páře. Teď jsme si vysvětlili význam té tlusté křivky. Co jsou ale ty plochy kolem ní? Když jsem teda řekl, že na levé straně je sitá voda a na pravé straně té křivky sitá pára, tak všechno to, co je tady, tak tomu se říká mokrá pára. To jsou všechny stavy, kdy ta voda je částečně kapalná i částečně plyná. Takže tady ještě budeme psát mokrá pára. Když budeme v grafu v této oblasti, tak tam máme běžnou vodu. No a pokud přidáváme teplo víc a víc, tak tu páru, kterou jsme měli zde, ještě potom dále přehříváme. Takže toto je oblast přehřáté páry. To znamená páry, která e, není čerstvě vypařená, ale e, bylo do ní dodané ještě nějaké další teplo. K čemu ten graf je a na jakém principu funguje? K tomu, abych zadefinoval přesně stav vody, tak potřebuje znát dva údaje. Je jedno jaké, ale potřebuje prostě dva. No a ten graf funguje na tom principu, že znám teda dva údaje. Třeba pára o teplotě 300 stupňů a tlaku 2 MPa. Otázka teď zní, kde to v tom grafu najdu. Klíčem je pochopit všechny ty barevné křivky, které tady jsou nakresleny. Tady tyto černé křivky jsou křivky konstantního tlaku. Takže všechny body na této křivce mi značí páru, která má 5 MPa. A potom tady tyto červené křivky mi značí konstantní hodnotu entalpie. Takže všechny tyto body reprezentují stavy páry, které mají entalpii 3300 kJ na kilo. Není toto popsané, protože už nebylo kam ten popis vtlačit, ale tyhle ty zelené křivky, to jsou izochory, tedy křivky konstantního objemu. Izotermy, ty jsou jasné, to jsou tady tyhle ty křivky, oni tady nejsou znázorněné, protože ta teplota je na ose. Potom jsme se ještě setkali s adiabatickými ději, takže by bylo fajn vědět, jak vypadá adiabata adiabata je křivka konstantní entropie. Takže všechny body na této čáře mají konstantní entropii. Vraťme se tedy k mému původnímu zadání a to bylo, že mám páru o tlaku 2 MPa a teplotě 300 stupňů Celzia. A zajímaly by mě všechny ostatní veličiny. Dobře, ten graf funguje tedy tak, že si najdu 300 stupňů, ty mám zde, a potom křivku 2 MPa, kterou mám zde. A na průsečíku těla těch křivek najdu bod, který odpovídá mému stavu. No a teďka už můžu odečítat všechny ostatní veličiny. Když se podívám na entropii, tak tady, kdybych měl pravítko, tak bych mohl odhadnout, že ta entropie by mohla být zhruba 6, 8, takže entropie by mohla být 6,8 kJ na kilo a Kelvin. Potom se podívám na Entalpy. Tady máme Entalpy 3000, tady máme Entalpy 3100. Náš bod je blíže té křivce 3000, takže bych mohl odhadnout, že Entalpie tohoto stavu bude zhruba 3030 kJ na kilo. V lepších grafech, kde bychom měli popsány izochory číselně, tak bych si zjistil, jaká izochora odpovídá této křivce a této křivce. Dozvěděli bychom se v nich, že této izochoře odpovídá 0,1 m3 na kilo a té dále, potom 0,2 metru krychlového na kilo. Tím pádem, bych, tím pádem bych zase mohl odhadnout, že měrný objem našeho stavu bude zhruba, když se podívám zde, že náš bod je blíže izochoře 0,1, tak nějakých 0,13 metru krychlového na kilo. Co se týče vnitřní energie, tak to je takový problém, že ona v žádném grafu zakreslena není, takže se vždycky musí dopočítávat z definičního vztahu pro vnitřní energii, respektive entalpii. Takže um, vnitřní energie je entalpie minus součin tlaku a měrného objemu. Vidíme, že takovéhle odečítání v sobě zahrnuje určitou míru nepřesnosti, máme ale výhodu toho, že vidíme před sebou, co se děje, ať už to jsou děje, nebo vidíme, jaké skupenství tenhle ten stav vůbec má, protože se podíváme a vidíme, že jsme v přeřáté páře. Když se do TS diagramu podívám ještě jednou trochu pořádněji, tak si všimnu, že to jsou nějaké modré čárkované křivky, které jsem nezmínil. Ony mi popisují veličinu, se kterou jsme se ještě nesetkali a jmenuje se suchost. Značí se X, a popisuje mi, jak moc a ta voda je vypařena. Definice suchosti je hmotnost plyné složky, takže takto lomeno hmotnost celé směsi. Když to tedy aplikuji na pojmy, které už známe. Sitá voda. To jsou všechny stavy na této křivce. O si té vodě víme, že to je voda na úrovni varu na bodu varu, ale veškeré skupenství v té H2O, v té naší vodě je kapalné. Což znamená, že suchost, která bude odpovídat syté vodě, je nula, protože hmotnost plynu v syté vodě je nulová. Žádný plyn, žádná pára tam není. Naopak pro sítou páru platí, že suchost se rovná jedna. protože čitatel, tedy hmotnost plynu bude úplně stejný jako celá ta směs, protože celá směs už je komplet vypařená. Je tam pouze plyné skupenství, žádné kapalné skupenství. Pro mokrou páru tedy platí, že suchost všech stavů mokré páry je mezi nulou a jedničkou. Pro přeřátou páru už se suchost moc nepoužívá, protože ať už jsem tady kdekoliv, tak suchost té páry by byla jedna, protože veškerá voda, která zde je, je čistě plyná. To znamená, že suchost používám pouze, pokud se nacházím s vodou v této oblasti. To bychom měli TS diagram, ale TS diagram není jediný diagram. A to se také setkáváme s HS diagramem. Ten, jak už ten název samotný napovídá, má na svislé ose entalpii a na vodorovné ose entropii. Co ten HS diagram vlastně znázorňuje? Když se podíváme na TS diagram, tak TS diagram je hodně obecný. On zde obsahuje oblast komplet mokré páry a ještě přehráté páry. Potíže v tom, že my, když počítáme nějaké energetické vypočty, jako technické práce a takové věci, tak hodně potřebujeme znát entalpy. No a když se podíváme tady na to měřítko, tak tady nejmenší krok je 100 kJ na kilo, což je hodně velká potenciální chyba. A vůči tomu HS diagram je výřez tady této oblasti. Bych to tak zhruba zakreslil. V této oblasti se nejčastěji setkáváme v technické praxi s parou, která má hodně vysoký potenciál konat práci. A právě proto v této oblasti potřebujeme umět hodně přesně odečítat entalpy. Tady ta černá křivka, kterou máme zde, tak to je křivka syté páry. Když se podíváme na informace, které nám tenhle ten graf nabízí, tak máme tady modré izobary, potom tu jsou černé izochory, tedy křivky konstantního měrného objemu, a červenou čarou jsou tady vždycky znázorněny izotermy. Tak jako tomu bylo u TS diagramu, tak když izoterma vstoupí do oblasti mokré páry, tak se zalamuje do stejného směru jako izobara. Tady to nejde vidět, ale třeba zde ta červená izoterma o hodnotě 100 stupňů se zalamuje a do oblasti mokré páry už vstupuje v zákrytu izobary o hodnotě 1 atmosféra. Další věc, která mě napadá jako výhoda HS diagramu, je ta, že on má mnohem hustěji zakreslené izochory. Takže opět pro přehrátou páru mám tady mnohem přesnější měřítko odebírání údajů. Takže kdyby po mně někdo chtěl třeba najít informace o páře, která má 350 stupňů a 2 megapaskaly. Tak 350 stupňů máme zde, no a 2 MPa je modrá izobara, která je zde. Takže najdu průsečíky těchto dvou křivek, což máme zde. Doufám, pokud jsem se na splat, jakože asi na No a teďka vidím, že tenhle ten bod je mezi měrným objemem 0,2 a 0,1 metru krychlového na kilo. Je plus minus uprostřed, takže jsem celkem dobře schopný odhadnout, že měrný objem tohoto stavu je 0,15 metru krychlového na kilo. Můžu si taky odečíst entalpii. Ta má hodnotu plus minus No jeden dílek odpovídá 20 kJ, takže 3160 kJ na kilo. No a pokud bych chtěl entropii, tak bych mohl sjet až dolů a tam si najít měrnou entropii. Vidím, že tady to je jeden dílek od této tlusčí čáry u entropie, takže zhruba zde, no a nějakých 6,9 kJ na kilo a Kelvin. Takže nyní už víme, jak odečítat hodnoty různých stavů vody a vodní páry. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z vodní párou procvičit ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Je v ní spousta úloh na izobarický, izochorický, adiabatický, izotermický děj, prostě všechny děje. Projedeme si tam taky dost důkladně práce s vodníma tabulkama a taky základ veškeré energetiky, tedy ranking Clausius cyklus. Měj se!